Krásný den, dneska vás seznámím s matematickou peckou a tou peckou, o kterou jsem vás rozhodně nemohla před prázdninami ochudit, je písemné násobení jednociferným činitelem. To vás bude bavit víc než pamětné násobení. Jestli si vzpomínáte, tak když jsme měli třeba 2 x 32, tak to 32 jsme si rozdělili na 30 a 2. Pak jsme to tou dvojkou takhle roznásobili a sečetli jsme to a vyšel nám výsledek. Dělat nebudeme. Bude to daleko jednodušší a uvidíte. Tak, my se naučíme tedy písemně násobit. Když hovoříme o písemném sčítání a písemném odčítání, tak víte, že děláme takovéto komínkové pod sebou sčítání, odčítání a násobení je to samé. Bude to jenom komínkové násobení, ano? Takže my se tady postavíme takový komínek. Tady je ten komín, kterého se kouří ven, protože dole je krb a zatápí se a ten kouř jde ze zdola nahoru. Takže my si budeme pamatovat, že když budeme násobit, číslo násobíme jiným číslem. Budeme násobit nejprve jednotky, potom desítky. Ano, a budeme zase násobit od spodu. Takže je to úplně jednoduché. 3 x 3 je 9. 3 x 2 je 6. Dohromady teda 69 a to je všechno. Tak, zkoušku bychom mohli provést tak, že si 3x napíšeme a sečteme číslo 23. A mělo by nám být 69, takže 3 plus 3 je 6, plus 3 je 9. Nic si nepamatujeme, protože jsme nešli přes desítku. 2 plus 2 jsou 4, plus 2 je 6. Vyšel nám úplně stejný výsledek, který jsme počítali správně. Ověřili jsme se správnost. Tak, máme tady činitel 132, který násobíme dalším činitelem trojkou. Budeme opět násobit nejprve jednotky, potom desítky a potom stovky. Kdyby tady byly tisíce, tak teprve potom by byly tisíce, desetitisíce a tak dále. Takže jedeme. 3 x 2 je 6. 3 x 3 je 9. 3 x 1 jsou 3. Hotovo. Zkoušku provedeme tak, že si 3x sečteme číslo 132. 2 plus 2 jsou 4, plus 2 je 6. 3 plus 3 je 6, plus 3 je 9. Nic si nepamatujeme, nešli jsme přes desítku, takže 1 plus 1 jsou 2, plus 1 jsou 3. A vyšel nám úplně stejný výsledek jako tady. Ověřili jsme si správnost výpočtu, máme to dobře. Tak, jdeme procvičovat dál. Opět násobíme nejprve jednotky. 4 x 2 je 8. 4 x 1 jsou 4. A je to. Zkusíme si další společný příklad. 3 x 2. Od spodu je 6. 3 x 2 je 6. A to je všechno. Kdybych chtěla udělat kontrolu, udělám si zkoušku a 3x od sebe si napíšu 22, sečtu a měl by mi být stejný výsledek. Tak jdeme na stovky. 3 x 2 je 6. To už tady bylo. 3 x 1 jsou 3. A 3 x 3 je 9. Výsledek je 936. A poslední společný příklad. 2 x 4 jsou 8. 2 x 1 jsou 2. A 2 x 4 je opět 8. Výsledkem je číslo 828. A to je náš
součin. Ano? Tak. A jdeme na slovní úlohy. Takže myslím, že to není těžké. Budete pracovat vlastně jenom s malou násobilkou, takže to je easy. Jdeme do třetí. A kde je 21 žáků? Každý z těch žáků vrátil 5 učebnic. Kolik bylo práceno celkem učebnic? Nevíme. Jak to budeme počítat? Její nadánky, mohli bychom si 21krát sečíst 5 učebnic, ale to bychom se usčítali, to nechceme. Takže ty učebnice byly stejné, žáků bylo 21, takže budeme násobit. Mohli bychom si napsat příklad 21x5 a my bychom to zvládli, protože bychom si to rozdělili na 20+1, že jo? 2x5 je 10, ale 20x5 je 100, plus 1x5 je 5 a vyšlo by nám 105. Vyšlo by nám, že bylo vráceno 105 učebnic. I pamětně bychom to zvládli. Ale daleko rychlejší a krásnější a zábavnější je, když si to napíšeme písemně. 21x5. A ne, 5x1 je 5, 5x2 je 10. No není to rychlejší, ale pozor. Toto určitě nebyla zbytečná látka, zbytečné učivo, protože my to budeme potřebovat do budoucna. Ano, takže nebylo to zbytečné a oba dva postupy jsou správné. Takže vy si vlastně teďka budete moct vybrat, ano, jakým budete chtít pokračovat, ale tento je rychlejší. A jdeme do parku. V parku právě rozkvétají tulipány. Jsou tam 3 řady po 32 tulipánech. Celkem tam kvetlo kolik nebo kvete právě teď tulipánů, nevíme. Ale my už víme, že jsou to 3 stejné řady a v každé řadě je 32 tulipánů. Takže opět, mohli bychom si to napsat jako 32x. 3 řady, číslo si rozdělit na 30+2. 3x3 je 9, přidáme nulu, je to 90+2x3 je 6. A vyjde nám číslo 96. Ale teď my už víme, že si to můžeme usnadnit. Napíšeme si 32 tulipánů krát 3 řady a jako blesci 3x2 si řekneme, že je 6 a 3x3, že je 9, hotovo, nazdar, vypočítáno a víme, že celkem kvetlo v parku 96 tulipánů. Rychle, že? Tak, baví vás to? Mě to baví náramně. Doposud jsme násobili, aniž bychom šli přes desítku a něco si museli pamatovat a přepisovat. Vzpomínáte, jak to je u sčítání? Když třeba počítáme 7+4, je 11, napíšeme jedničku a desítku si pamatujeme, že jo? A to pak přičteme. A podobně je to i u násobení, takže teď se podíváme tady na tu variantu násobení, ano? Pojďte se mnou. 3x7 je 21. Napíšeme jedničku, dvojku, tu dvacítku si zapamatujeme a počítáme. 3x2 je 6 plus ta dvojka, co držíme v hlavě, je 8. Výsledek je 81. Ano? Jdeme na další příklad. Budeme násobit nejprve jednotky. 4x4 je 16. Píšu šestku, jedničku si pamatuji. 4x2 je 8. Plus 1 je 9. 4x1 jsou 4. Tady už jsme si nic nepamatovali. Procvičíme na další příklad. 4x9 je 36. Ano.
3, 6 píšu, 3 si pamatuju. 4x 1 jsou 4 plus 3 je 7. Výsledek je 76. Tak teďka si to zkusíte vypočítat sami. Ano, a vrátíte se pro kontrolu. Takže jedeme. 3, 2, 1, teď. Tak a teďka si to zkontrolujeme společně. Ano, abyste viděli i ten postup. Takže jedeme na jednotky. 5x 5 jste si napsali, že je 25. Napsali jste 5 a 2 jste si pamatovali. Ano. 5x 1 je 5 a tu 2 jste si přičetli a výsledek je 75. Měli jste to správně? Jestliže ano, perfektní, chválím. Tak a teďka půjdeme do třetí B. Třetí B je třída žáky, kteří se nevešli do třetí A. A klidně by mohlo být i třetí třída Cčko. Jako my teďka máme skupinu A, skupinu B a skupinu C. Prostě jenom jedna skupina se nám vyjde teďka do třídy, druhá musí být vedle a třetí pracuje doma. Takže ve velkých školách mají třídy třeba 3. No a teďka v té třetí B mají 8 stavebnic. V každé je 64 krychlí. Kolik krychlí mají celkem ve třetí B? Zkuste si samostatně sestavit příklad. Zkuste samostatně vypočítat a vraťte se pro kontrolu, ano. Je 8 stavebnic a v každé je 64 krychlí. Kolik jich je celkem? 3, 2, 1, teď. Takže tady máme výsledek. 64 krychlí jsem si vynásobila počtem stavebnic, tady 8. 8 krát 4 je 32. Dvojku jsem napsala, trojku jsem si pamatovala. 8 krát 6 je 48 plus 3 je 51. Vypočítali jsme tady, že celkem v 8 stavebnicích je 512 krychlí. To by byla vaše odpověď. Kdo to měl správně, chválí, protože tam už víme, že jsme učivo pochopili. Kdo to správně ještě neměl, bude mít ještě šanci dál. Tak, teďka malinko odbočíme od násobení. V té třetí B je 24 žáků. Kolik žáků pracuje s jednou stavebnicí? Kolik je těch stavebnic v té třídě? Víme z předchozí úlohy, že 8. A víme, že žáků je 24. Kolik tedy žáků si hraje s jednou stavebnicí? Jak to budeme počítat? Zkuste popřemýšlet, zkuste vypočítat a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Takže víme, že ve třídě je 24 žáků, stavebnic je 8. Musíme tady žáky vydělit stavebnicemi, abychom zjistili, kolik žáků si hraje s jednou stavebnicí. No a 24 děleno 8 jste zajisté napsali, že jsou 3. Takže 3 žáci si hrají s jednou stavebnicí. Ano, to bylo jednoduché, ne? Tak jdeme dál. Jdeme do aleje, která vede k zámku Sychrov. Zdrvím I. Tak. Alej vede k zámku. V jedné řadě je 37 stromů. Kolik stromů je na obou stranách? Na obou stranách je x stromů. Jak to vypočítáme? Třicet sedm stromů vynásobíme obou stranách. Vynásobíme dvěmi. Takže zase zkuste si samostatně vypočítat a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Takže vynásobeno, podtrženo, sečteno. 2 krát 7 je 14. Píšu 4, pamatuju si jedničku. Šli jsme přes desítku. 2 krát 3 je 6 plus 1 je 7. Na obou stranách té aleje je 74 stromů. Tak zní odpověď. Tak, a my jdeme na závěrečné cvičování.
Kde si připomeneme, jak to pamětné počítání, tak i to nové písemné. Ano? Takže pamětné. 2×13. Učili jsme se číslo rozložit na 10+3. Tou dvojkou jsme pak vynásobili desítku a trojku. Když násobíme číslo 11, tak víme, za chvilinku mě o tom přesvědčíte, co víte. Tak, 7×14, opět, můžete si rozdělit. Někdo už to zvládne z paměti, někdo musí rozložit. 3×19, opět, musíte si nějak rozložit a vynásobit vzájemně a pak se číst. Takže teď vám nechám chvilinku, vy to vypočítejte a vraťte se pro výsledek. 3, 2, 1, teď. Tak máme kontrolu. 26. Když číslo násobíme 11, tak napíšeme to číslo 2x za sebou. Že jo? 6x 10 je 60, 6x 1 je 6, 66. Další výsledek je 98 a poslední výsledek je 57. Tak, teď si společně uděláme tady to násobení, tady ten sloupeček a tenhle ten druhý si uděláte samostatně a to je úplně poslední cvičení z dnešní lekce, ano? Takže pojďme společně. 3×4 je 12. Píšu dvojku, pamatuju si jedničku. 3×8 je 24 plus 1 je 25. Tak. Osmkrát devět. Kolik to je? 8×9. Sedmdesát dva. Píšu dvojku a pamatuju si sedmičku. 8×6 je 48 plus 7 je 55. Tak. A jedno poslední společný. 426×2. 2×6 je, je 12. Píšu dvojku, jedničku si pamatuju. 2×2 jsou 4 plus 1 je 5. A nic si nepamatuju. 2×4 je 8. Výsledek je 852. Násobíme nejprve jednotky, pak desítky, pak stovky. Když náhodou jdeme přes nějakou desítku, musíme si zapamatovat a pak přečíst. Tak, vy si teďka opište tyto tři příklady. Samostatně vypočítejte a vraťte se pro kontrolu. 3, 2, 1, teď. Tak je to poslední kontrola. 485, 432 a poslední příklad 694. A ještě připomenu jednu věc. I u sčítání, i u odčítání jsem kladla důraz na to, aby jednotky byly pod jednotkama, desítky pod desítkama, stovky pod stovkama. Kdo jste se to naučil? Tomu se to vyplatí, protože až tady těch čísel bude víc a budeme mít tady třeba 32 násobit 32, tak to bude už mazec. Takže vy si musíte udržet nějaký řád. Ne řád. Takže jednotky pod jednotky, desítky pod desítky, stovky pod stovky a tak dále. Takže gratuluju, toto bylo nové učivo a od dneška ho budeme zase procvičovat, ano, ale budeme se vracet i k těm starým učivům. Takže mějte krásný den a těším se příště. Ahoj!